Krásný den, milí diváci. Dovolte mi dnes ve studiu přivítat lektorku a konzultantku Ivu Matyášovou. Dobrý den. Dobrý den. Ivo, vy jste tady u nás asi už po třetí, je to tak? Ano. Řeknete mi, co je u vás nového od té doby, co se tady u nás byla naposledy? Poprvé, když jsem přijela, tak jsme se bavili o interiérech a jak, jak nastavit bydlení všeobecně, o tom, jak Feng shui vlastně pomáhá člověku, jak ze stávajícím bydlením, jak ho uzdravit a jak, jak ho nastavit preventivně. Tak to bylo první téma. Uh, druhé téma bylo o Akademii Feng Shui, kterou vedu už asi 16 nebo 17 let. Tak to bylo zaměření na, na veškerá témata, kterými se zabývám, kterým se věnují, Těch témat je celkem devět a vztahují se k prostoru, k člověku jako takovému, práci na sobě, na svém vlastně myšlení, podvědomí, na, na těle. Tělo je chrám a také, také samozřejmě zahrady a, a tak dále. Takže těch témat je opravdu celá řada. No a ne náhodou se tedy zabývám prací s člověkem. Ono totiž celostní Feng Shui, královské Feng Shui, zahrnuje nejenom práci v prostoru, ale i s člověkem. Je to taková architektura vnějšího a vnitřního světa člověka. A co se změnilo? Změnilo se mnoho. <laughs> Velmi mnoho. Například? Já, já vlastně lektoruji a... A zároveň konzultuji feng shui za pochodu se svým vlastním procesem rozvoje. Uh -huh. A vždy, když jsem si myslela, že už jsem za vodou, že už zkrátka uh, mám vyřešeno, tak se zase od někud z hlubin vyplavilo něco, co bylo potřeba zpracovat, vyřešit. Uh -huh. uh, pomáhali mi sny, které upozorňovaly na ty události, které, které mají přicházet. A protože hodně cestuji, tak i na těch cestách, třeba v autě, v, v pomoci třeba, dejme tomu, rádia nebo, nebo nějakých plakátů, které jsem zahlídla, tak mě přicházely impulzy, mm -hmm. jednak, jednak takové, které mě upozorňovaly na to, co přijde, a nebo i na to, jak se skládá pucle mých příběhů. Takže pokud... Zjistila jsem, že pokud budeme dávat pozor, uh -huh. tak všichni, každý z nás má možnost číst vlastní příběhy, protože na světě není vůbec nikdo, kdo by nám přesně poradil. Každý člověk má v sobě potenciál pochopit veškeré svoje prožitky a svoje situace sám. A o tomto je, mě bylo dáno. Nebo byla jsem vedená tímto směrem, abych spoustu věcí v životě samostatně pochopila a také si to různě dopotvrzovala a tak dále. No a mým úkolem je lidi učit, jak si najít sami tu cestu k sobě, jak si pomoci si sami, protože skutečně ani ten nejbližší, nemusí to být terapeut, psycholog. Učitel, guru, může to být i nejbližší někdo z rodiny, kdo opravdu člověka zná velmi dobře a stejně mu nedokáže přesně poradit v těch určitých situacích, které se mu dějí. Mm -hmm. A o, také jsem zjistila, že je, je velmi vhodné, abychom osekávali co nejvíc ze svého života, čili o, zbytečnosti, něco jako když letíte balónem z hůru a chcete letět ještě výš a mít ten nadhled, přehled, tak, tak vlastně odhazovat ty zbytečnosti, které nepotřebujete. A kdo zná Feng Shui, tak ví, že je to opravdu o vyhazování, o zbavování se zbytečností mhm. a to nejenom v tom prostoru, ale i v sobě, v našem myšlení, vědomí, podvědomí mhm. a tak dále. Prožila jsem spoustu zajímavých, velmi zajímavých zkušeností, o kterých bych se tady... S vámi ráda podělila, a opravdu jsou velmi klíčové. A teď v této době, aktuálně, hodně se mi to vše s tou historií spojuje. To, co jsem v průběhu let prožívala, tak teď se mi to hodně jakoby spojuje a jsou to obrovské aha momenty. Mm -hmm. Třeba i z dob, kdy jsem chodila do mateřské školy, do základní školy, kdy, kdy jsem chodila do lehké atletiky a. Prožívala různé situace, tak teď se všechno spojuje a, a jsou to opravdu velmi, velmi zajímavé informace, kde si člověk může sám najít potom sám sebe. Co ti na to dávat smysl? V zajce propojuje se to? Obrovský smysl. Mm -hmm. to, ty, ob, ty velké otazníky, co jsem měla, tak mizí. Jeden po druhém, téměř každý den i několik mm -hmm. otazníků opravdu mizí. A je to vidět potom i na konzultacích, které. Prostě provádím jak online, tak cestuji k lidem. Je to různé podle toho, co se konkrétně řeší. Uh -huh. Včera jsem byla třeba na pozemku pět kilometrů od mého domu na Pálavě kontrolovat geopatogenní zóny, připravovat pozemek ke stavbě domu. Ale opravdu řeším, řeším všechno možné. A tam u těch potom klientů, ať už osobně nebo online, tak... Pracuji s nimi i v tom, v tom, z toho osobního pohledu. Mm -hmm. Já tam hodně hodně jakoby dbám na to propojení člověka s, s tím místem, s tím prostorem, protože to má opravdu velmi vysokou hodnotu 70%, 30% hodnotu mají barvy, tvary mm -hmm. a materiály. A taky jsem byla k tomu vedená od dětství. A potom, později, nastal určitý zlom v mém životě, kdy to vedení bylo ještě mnohem silnější. A když se nad tím tak zpětně zamyslím, tak tak mě napadá, že jsem opravdu nosila roušku už asi od 30 let, kdy, kdy jsem byla velmi jakoby zatlačena do kouta a musela jsem jednat různě operativně a byla jsem velmi vedena k tomu, k tomu pochopení a k tomu srovnání, zharmonizování Yin-Yang v sobě. Mm -hmm. Pořád jsem měla sklony to vidět ven, venku, chtít to zvenku. A také jsem se velmi jakoby, rozdávala a myslela na ostatní už od dětství. Vozila jsem děti v kočárku, půjčovala jsem si psy, protože mě připadalo, že... Že, že je prostě majitele, ne, s nima nechodí na procházky, tak, jak by si představovala. Pořád jsem měla o někoho obavy, strach, chtěla jsem zachraňovat prostě děti a, a bezbrané a bezmocné a planetu, až nakonec mě to všechno zavedlo velmi silně k sobě, protože jsem protože bych to jinak prostě ne, ne, nepřestala bych, nedokázala bych prostě žít tím venkem a tou, tou péčí, takovou tou mateřskou péčí o, o celý svět. A Nastal pak čas, kdy... V... Návrat k sobě. Cesta k sobě. Cesta k sobě. Přestože jsem byla zde před mnoha lety, tak na cestách k sobě, tak stejně jsem, mně nebylo zcela jasné, co to ta cesta vlastně k sobě je, až až po, něka, po několika takových impulzech, ze začátku jemných, takových jakoby ťukání na rameno. Mm -hmm. A když jsem ho přehlížela, to ťukání, tak potom se to zesilovalo, až to bylo velmi silné. Až tlaky. Tlaky a pak se stalo něco, co, co jsem si přála mnoho let. Měla jsem to i ve svých vizích. Bylo to takové jakoby propojení, osvobození. Pocit absolutního klidu, míru, pocit světla a lehkosti lehkosti a vyrovnání mužské a ženské energie. Hovořím o sobě, ale zároveň i spoustu diváků si může už z toho vzít příklad, protože toto prožívá spoustu lidí, nejenom žen, ale i mužů. I v mužích bývá tady třeba tahle energie ženská, materská, někdy v takové míře, že že si prostě ty protějšky nebo okolí těchto lidí neváží. A mm -hmm. oni také musí pochopit, že, že mají nastavit tu mužskou sílu. No a tak nějak je potřeba to vyrovnat. Jinak do středu, do harmonie. Tak, tak, do tai chi. <laughs> I vodila byste nám nějaké praktické rady, jak si poradit třeba s nespavostí nebo uh, se strachy, které nás teďka hodně atakují, uh, nebo třeba uh, s až že bychom prospali celý den? Máte nějaké tipy nebo triky, jak prakticky uspořádat naši domácnost k tomu, aby nám bylo lépe, aby jsme se cítili bezpečněji? Já vám prozradím takové kouzlo jedno moje, <laughs> k, kdy jsem zjistila, že jsem se zbavila všech strachů. Jako dítě jsem se bála mnohdy večery na toaletu hmm. a většinou si pamatuju, že to bylo díky televizi. Mm -hmm. Že jsem se dívala často na televizi a samozřejmě v dětství na pohádky, které mě ovlivňovaly. A i při usínání to byl velký problém. Já jsem velmi dlouho usínala a bála jsem se všeho. I, i těch světel, co prostě těch aut, co projížděly kolem, mm -hmm. a tak všechno byly pro mě strašáci bubáci. A protože jsem byla velmi vnímavá, citlivá, tak samozřejmě mě ovlivňovaly i strachy toho okolí, rodiny, okolí. Takže jsem to do sebe nasávala jako houbu, tak já bych doporučila obzvlášť v této době tu televizi vypnout a spíš jít do přírody. Tam je ta naše učitelka, tam je ten klid, tam je ten mír, tam dostáváme odpovědi na všechny naše otázky a můžeme jít do klidu a do sebe. Mm -hmm. Doporučuji opravdu minimalizovat dívání se na televizi, ať už je to cokoliv, protože to, i když jsou to třeba i pozitivní pořady, tak i tak nám to odvádí pozornost. Pozornost od sebe sama. Důležitý je teď klid. Jít do toho vnitřního klidu a zařídit si ho, postavit se k tomu čelem. Já, když jsem před mnoha lety, to už, to už snad, já nevím, 30, více jak 30 let, jsem byla v Joze. No a paní cvičitelka nám řekla, že máme být bez myšlenek. Já jsem si nedovedla v té době představit, že něco takového může existovat. A tiše jsem záviděla přímo té cvičitelce, protože jsem měla pocit, že ona to dokázala, že to zvládla. Byla to starší dáma, kterou vlastně do jogy zavedla nějaká velmi nehezká životní situace. A yoga ji zachránila život, zdraví a, a dožila se velmi vysokého věku díky tomu dýchání, cvičení a práce vlastně s tou myslí. Meditace je stav, není to o tom, že bychom si něco přes rozum navozovali, ale i do toho klidu. No a co s tím tedy? Takže doma minimalizovat televizi, rádio. Uh -huh. Teď nemáme možnost se scházet k zábavám nejsou plesy, téměř nic není, uh -huh. takže ne, neodvádí se pozornost, jdeme do sebe a to spoustu lidem vadí, uh -huh. uh, jsou, jsou z toho vystresovaní, protože na to nebyli zvyklí a snaží se mocí pořád tu pozornost nějak odvádět a chtějí všechno tak, jak bylo dřív. Často slyším i na ulici od lidí, ať už je to tak, jako to bylo dřív. Ale už nikdy to nebude tak jako dřív, díky bohu. Nejde to, není možné, aby, bylo, aby to už bylo tak jako dřív, takhle už to dál zkrátka nejde. No a co tedy si vytvořit doma? Někdo bydlí v rodinném domě se zahradou, tak je výhoda, že si mohou výjít ven do přírody na sluníčko. Teď, že už začíná svítit sluníčko, zase už se začíná pomaličku oteplovat, je to příjemné, ale. Ne, každý má tuhle možnost, spoustu lidí bydlí v činžovních bytech a ten, ten, prostě ta, ta možnost toho propojení s venkem a s přírodou je omezenější. Mm -hmm. Takže doporučuji si tu přírodu vnést do, do svého bydliště. Ale co bych udělala hlavně jako první? Jarní úklid. Mm -hmm. Vyčistit, všechno umít, vyprat. Uklidit si úplně všude, nejenom v tom osobním prostoru, ale v těch místnostech, ale i tam, kde není vidět. To znamená různé kumbály, dílny, garáže, sklepy, půdy, nebo i sklepy, co máme někde v činžovních domech dole. Mm -hmm. Tak to všechno má vliv na naše podprahové, podprahové na nás i to, co není vidět. Takže všechno si dá do pořádku, to, co vrže, to, co je popraskáno. Pokud máme přemíru různých drobnostek, tak přehodnotit, jestli opravdu tohle potřebují, protože pokud se chci zbavit myšlenek a chci mít klid a pohodu, chci se cítit prostě výborně, perfektně, klidu, šťastně, spokojeně, to je totiž naše povinnost, cítit se šťastně, toho máme docílit, být jako děti ne dětinští, to je něco úplně jiného, ale máme být jako děti. Přirození a veselí, spokojení, užívat si tady ten život a podporovat sebe a tady ten celek a planetu. No a samozřejmě i okolní vesmír. A lze toho dosáhnout. Dnes, dnes se vše zrychluje, zesiluje a pokud se k tomu správně postavíme, tak máme opravdu možnosti, změnit celý svůj život. Záleží opravdu na každém z nás, jak moc má zájem, jak moc chce a jak se k tomu vlastně staví, jestli přes rozum nebo přes, přes srdce, jestli to dokáže jakoby i prožívat. To je obrovský rozdíl zase rozum a cit. Zase to tak nějak jakoby sladit, srovnat, prožívat. Cítím, to prožívám to. Přinést si z přírody šišku, něco, něco přírodního, přírodní tapety, přírodní barvy, přirozené barvy, mm -hmm. které nám dělají dobře, tlumenější. Pokud zelená, tak třeba olivková. Mm -hmm. Pokud hnědá, tak taková zase přírodnější, kterou vidíme všude a dělá nám dobře. Je nám tam fajn. Ty prostory nejsou příliš tmavé, a zároveň nejsou, nejsou zase příliš jo, neosobní. Tak nějak sladit to zase do té rovnováhy. Mm -hmm. Aby jsme se tam necítili neosobně, ale zároveň, ať tam nejsme zase zaplněni tmavýma barvama a spoustu věcma. Někteří lidi se takhle jakoby obalují tmavými barvami a, a různými věcmi a drobnostkami. Ale ono to opravdu ten prostor zatěžuje. A člověk přes ty věci, které zase souvisí s myšlenkami, tak nemá prostor, a teď to je hodně důležité: nemá prostor pro prostup toho daru, který k nám teď přichází, když otevřeme okenice. A okenice, když, když opravdu otevřeme, jsme prostupní, pro to světlo, pro ty dary. Samozřejmě, abychom byli prostupní pro světlo, tak je potřeba zvednout vibrace k mytočty ve formě opravdu bezpodmínečné lásky a udržet si to tam. A do té bezpodmínečné lásky se dostaneme přes, přes uvědomování si vlastních myšlenek a, a chování. Myšlenky, chování a také, co říkáme, jak se, chov, jak se chováme, co říkáme, jak se vyjadřujeme. Je možné, že když uděláme ten jarní úklid, když uklidíme okolo sebe, že tím zároveň vyhazujeme i věci za sebe, že si uklidíme i sami v sobě, třeba přerovnáme myšlenky nebo uh, vyházíme nějaké bloky. Ano, je to tak. Každý to cítíme, když se uklidí, umí je vyčistí. Já už mám doma jarní výzdobu, velikonoční, už jsem se nemohla dočkat. Už jsem si prostě udělala věnec z krásných tulipánů a, a zajíčci už mají mašličky a, a vajíčka už jsou tam taky. Prostě, tak, tak, jsem to cítila, už jsem to takhle prostě si, si u nás na Pálavě vytvořila. A doporučuji všem, tak nějak jakoby, střídat tu výzdobu, jaro, léto, podzim, zima, ať, ať, ať je to v pohybu energie, či potřebuje pohyb. pohyb. Mm -hmm. A to souvisí i s tím úklidem. A teď si představte, když vlastně budeme všechno tohle dělat vědomně, mm -hmm. když budeme vědomně pomocí úklidu vytvářet tak, takový jakoby rituál. No to je rituál. Je to rituál, který kterým uh, si Čistíme myšlenky, velmi se nám uleví a my všichni známe říkanku dělání, dělání všechny smutky zahání, dělání, dělání je lék, tak tam to máme a je to tak a když jsem studovala jogu pro cvičitele, tak nás učili i psychologové, měli jsme tam i teorii, Psychologové, samozřejmě, jogíni, kteří nám uh, kladli důraz na to, když prostě uh, někdo, někdo mm, při té józe se mu projeví nějaká, nějaký psychický problém, může se stát při meditaci, při józe, že se něco stane, něco mm -hmm. se otevře, tak uh, že mu máme i hned dát smeták, ať zametá, něco dělá, protože to opravdu má obrovský vliv na, na psychiku a, mm -hmm. a ta psychika zase. Spravedlnost je v tom, že my nejsme nikým ani ničím ovládání ani omezování. Vůbec ničím ani nikým. Ono totiž všechno jde přes, přes myšlenky, přes rozum. A, ono, a pak to prostupuje dál až do toho hlubokého podvědomí. Takže my, když začneme přes myšlenky vědomně, tak se postupně propracováváme až do těch hlubin vlastního nitra, Protože co? Protože chceme. Chceme být lepší. Vědomně chceme být lepší. A vědomně si pomáháme tím, že si uspořádáme prostor, odlehčíme, vyčistíme, pověsíme tam obrázky a dekorace, které nás inspirují pro tuto čistotu, pro tu krásnou mysl, pozitivní, vznešenou, která je v dnešní době už žádoucí. Spoustu věcí už dnes Není moderní, už není moderní hodnotit, pomlouvat, ukazovat prstem. Někteří lidé řeknou po určitém třeba kárání nebo na něco jsou upozornění, tak řeknou: Ale to je tvoje zrcadlo. Já to často slyším i venku na ulici, protože lidi čtou, poslouchají různé informace na internetu a tak vlastně oni zneužívají tedy ty informace. Ve svůj vlastní neprospěch. protože zase je tam ten prst, který ukazuje a řekne: Já ti něco zrcadlím, něco se nikomu nelíbí, řekne: Vyjádří se, já ti něco zrcadlím, já jsem tvoje zrcadlo. Přitom se to musí něčeho chytit i v tom, v tom druhém, že jo? Vždycky je no, to 50. Nebo... Ono, zrcadla jsou. Mm -hmm. Zrcadla jsou to, to, samozřejmě, to je jasné. A já miluju svá zrcadla. A obzvlášť teď v této době, kdy opravdu je krásné se dívat do těch zrcadel teď pro mě, je to důkaz, že to všechno stálo za to. <laughs> je to až někdy dojemné, takže člověku se chce smát i plakat zároveň. A proto velmi ráda podpořím i ostatní, protože čím nás bude víc spokojených, tak tím víc se to všechno pohne kupředu. A Ono, ono už je nejvyšší čas a je škoda ztrácet ten čas. No. Vrátíme se na chvilinku k materiálům, prosím, v jaký materiály v bytě nebo v našem okolí nám dělají dobře? Ne, nebo v čem se cítíme jako komfortně, bezpečně, pohodlně? Já kladu velký důraz na dřevo. Dřevo je velice přirozený a příjemný materiál a sklidňující. Mm. A v této době, kdy lidé prožívají různé tlaky, mm -hmm. na, sami na sebe a tak, tak je fajn, když máme doma kus něčeho přírodního, přirozeného, nebo i více kusů v různých podobách. Ať už je to podlaha, rámy na obraze, madla. vázy, ehm, dekorace. Přesně tak, dekorace. Samozřejmě preferuji přirozené tvary, příjemné. Lidé se mě ptají na, na dekory dřeva v různých, z různých materiálů. Samozřejmě pokud je jakýkoliv důvod, třeba i v komerčních prostorách, kvůli hygieně nemůže být přírodní dřevo, no tak samozřejmě je to nej, nejlepší, co můžeme vybrat. Ale v každém případě dřevo a přírodní materiály, které prostě se hodí do toho interiéru, každý má jiný vkus, takže minimalismus, perfektní, čistota, jednoduchost a z útounici ho právě tím dřevem a přírodními materiály. Rostliny také nám dělají dobře. Pokud nemůžeme mít moc rostlin kvůli cestování, teď to cestování moc není, ale. Nebo zvířatům třeba. Ano, nebo mm -hmm. dětí mm -hmm. a tak dále. Takže v podobě obrazů, v podobě tapet. Krásnou přírodu mm. si nastavit. Stejně jako vlastně tady u vás ve studiu jste použili výraznou, krásnou zelenou barvu, která velmi připomíná rozkvetlou nebo travnatou louku, na kterou svítí slunce a, a je to moc příjemné. Takže takové barvičky si zvolit a, a materiály, které nám připomínají tu přírodu klid, sklidňují, taky hlína. Hliněné, mm -hmm. nějaké doplňky, nádoby, třeba na, na květiny, zkrátka něco z hlíny, nebo hliněné omítky. Mm -hmm. Dnes spoustu mých klientů využívá tyhle možnosti, které jsou. Stále se, stále se něco inovuje, stále se něco prostě mm, propojuje a, a zjišťuje. Pořád, já mám pocit, že den o denně je něco prostě nového, zajímavého. A hodně se to týká té jakoby, ekologie přírodních materiálů. A já začínám spolupracovat s lidmi, kteří uh, m, různě tvoří, mají uh, stavební firmy nebo podporují tady tyhle uh, ekolo, ekologické mm -hmm. produkty. Takže se propojuji s dalšími lidmi, kteří uh, jsou vlastně na téhle vlně a uh, chtějí podpořit. Uh, to krásné tady na planetě. Takže doporučuji všem m, si vytvořit m, příjemné prostředí, které, m, které jim podpoří tu čistotu a řád mm -hmm. tím pořádkem a jednoduchostí. Nic nemaskujeme, neschováváme nic za zbytečné ob, zbytečná obložení a, a tak, jak dřív se všechno schovávalo někam. Tak můžeme přiznávat materiály, můžeme nechávat něco i obnaženo, jako důkaz, že už nic neschováváme, nemaskujeme, žijeme čistě bez nějakých oklik a to, to velice osvobozuje. Potom večer lehneme a spíme. Spoustu lidí nemůže spínkat dneska, přemýšlí, nemůžou usnout, v noci se budí, slyším to dnes a denně. Určitě tady na to také velmi pomáhá pracovat sám na sobě, čili vytvořím si prostor, který je jednoduchý, čistý, nic mě tam neruší. Nemám tam spoustu různých vitrín a polic a věcí, ale ten prostor je jednodušší, takový spíš zenový, zenový mm. styl, který je velmi jednoduchý a v té jednoduchosti je právě krása. Takže jednoduchost a obzvlášť v té ložnici, tam, kde se spí, aby toho bylo opravdu co nejméně. Mm. A mým snem, mně se tedy opravdu v teď v této době splnilo hodně mých snů, téměř všechny, co jsem měla. A mezi ně patří i to mít, mít vlastně šatnu. Ne oblečení v ložnici, ale mm. samostatnou šatnu. A mohu doporučit a nejlépe tak, jak to máme my, do šatny, aby se šlo z chodby. Aby jsme se mese vzájemně narušili. Protože když se jde z ložnice přímo do šatny, tak se, tak se pár vzájemně ruší. Je mnohem lepší. Není to tradicí, ale vlastně nám to tam tak vyšlo v domě Já jsem za to velmi vděčná. Takže to je taky další věc. bytečně se nerušit při tom spánku nebo při tom usínání. A také závěsy. Řádně zatáhnout, to má vliv na mozek, endorfiny. Máme pouliční světla, automobily, že jo, světla. Měsíc, úplněk. a něco, všechno ještě může. Hvězdy nás rušit. Tak opravdu zatáhnout, a je úplná tma. Uhum. Nebát se té tmy, nemusí nás tady ráno šimrat sluníčko po nose. Ono nás pošimrá, když si potom rozhrneme ty závěsy. Ale opravdu doporučuji tmu. Vytvořit si tomu, takže plné dveře a, a pokud jsou prosklené, tak z nějakého důvodu třeba potřebujeme světlo na chodbě, tak si, tak si pořídit roletku, závěs nebo dokonce takovou, jak bývají okenice, tak jsem si vymyslela, že by mohly být i e, dřevěné nebo, já z nějakého materiálu, asi ze dřeva, nějaké lehčí, lehčí materiál dřevěný. Okenici na, na ty dveře, zavřít dveře a potom i tu okenici, uh -huh. aby jsme se vzájemně nerušili, kdo, kdo prostě jde na, na, tu, na tu chodbu v noci nebo i v průběhu dne. Lidé chodí i samozřejmě na noční a potřebují ve dne spát, takže být k sobě od ohledu pení a, a zajistit si ten pořádek. Všechno je na nás. Nemáme, nemůžeme se vymlouvat na nikoho. Uh -huh. Spoustu bych klientů se vymlouvá na rodiče, na partnery, na děti a řeknou, já mám omezení, já nemůžu tohle, nemůžu tamhle to. No ale říkám, ale váš svět je přece uvnitř vás. Tam je to, tam, tam to je, tam to začíná, odtud to pramení. A to, co vy si tam uvnitř vytvoříte, tak se vám začne manifestovat. Ale můj manžel se chová stejně tak, jako ke mně i v, i v práci, rušivě ke svým kolegům, úplně a podobně. Říkám, ale kdyby měl u vás to kvalitní zázemí, kdyby vy jste si věřila, měla se ráda a, a, a chovala se přímo a jasně, přehledně, tak ten muž nebude v chaosu. Bude na vás úplně jinak reagovat a pak se bude takto projevovat i vlastně na tom pracovišti nebo kdekoliv jinde. Takže opravdu je potřeba se každý zamyslet sám nad sebou mm -hmm. a vytvořit si ten svět uvnitř bez jakýchkoliv omezení. Já to mohu opravdu potvrdit i ze svého života, protože jsem, jak už jsem se zmínila, byla jsem různě tlačená, byly to tlaky velmi silné, tak jako když jste v posilovně a máte, máte, velmi silné čínky a buď pod nimi tedy spadnete mm -hmm. a, a, bude po vás, anebo prostě vám naskočí svaly a budete pevní, silní a, a schopní. A, a vlastně tu to, to, co, co označujeme za špatné, tak využijeme vlastně ku prospěchu sobě a celku. Takže ono taky to je to, co jsem chtěla říct, že k tomu, aby jsme se cítili dobře a bezpečně, tak je velmi důležité si uvědomit, že tady na tomto světě není vůbec nic špatně. Tady je všechno dokonalé. A to je opravdu potřeba si procítit a pochopit. Jakmile to pochopíme, tak opravdu není to žádná, žádné jakoby, uklidňování nebo utěšování. Je to, je, to, je to realita, která tady vždycky byla. Mm -hmm. A proto, když jsem jezdila na konference přírodního stavitelství sem do Prahy, tak nám vždycky kladli na srdce různí architekti z celého světa, abychom ctili nejenom to, to krásné, třeba ty v tom prostoru, ty sochy, třeba andělů a, a, a to krásno, ale abychom ctili i to, co vlastně je tím protitlakem. Abychom si to v tom prostoru někde vždycky projevili. Tu protihodnotu, která tady má také své místo a my ji nepřijímáme. My ji nechceme. Moudrý člověk ví, že vše tady má své místo a může ho využít ve prospěch. A je to velmi jednoduché. Když se rozpomeneme na to, co jsme kdy v životě prožili a bylo to nepříjemné, tak, tak se zamysleme nad tím, co nám to dalo, mm -hmm. jak jsme se kam jsme se posunuli a co bychom dělali, kdyby jsme tohle neprožili. Mm -hmm. A vlastně o nic nejde ve skutečnosti. Stejně stejně, jdeme do jednoty a uh, jednou se všichni takhle spojíme a. A budeme spolupracovat. A, a budeme spolupracovat a teď je ta spolupráce taková uh, nepohodlná, ale díky, díky za ní, já jsem za ní velmi vděčná. Za to, s čím jsem si mohla od dětství projít, uh, opravdu cítím obrov, obrovský vděk. Můžu se ještě vrátit uh, k tomu úklidu. Ano. Stalo se vám někdy v praxi, že když uh, si člověk, klient udělal jarní úklid nebo celkově úklid, že vylezli nějaký, dejme tomu bubáci na povrch, že se tam mohly začít objevovat nějaké entity nebo uh, víte, co myslím? Ano. Prostě to, co bylo někde schováno, vylezlo ven a oni si neuměli poradit, uh, co s tím. Děláte i uh, nějaké očistné rituály prostoru? Ano, dělám už řadu let očistné, očistné rituály u klientů, buď preventivně, před zahájením stavby domu, mm -hmm. před zahájením rekonstrukcí domu nebo bytů. To je taková preventivní práce, která má obrovský potom vliv na to, jak se, jak se události vyvíjí dál. A jsou tam obrovské rozdíly u klientů, kteří tímto vědomým procesem prochází, a u klientů, kteří svévolně se rozhodnou, že někde si postaví dům nebo zrekonstruují, začnou bourat, nebo celý dům se zbourá, nebo určité části toho domu, tak opravdu jsou tam obrovské rozdíly, je to vidět, co se potom děje. Od úřadů až přes ty stavební práce, krádeže, krádeže na stavbách a pak i. Třeba i nějaká, nějaké zranění, hádky, napětí, krádeže, úmrtí. Já sama jsem byla dvakrát svědek u klientů, kdy, kdy došlo ke krádeži přímo před mýma očima na těch stavbách, a to byli klienti, kteří uh, si mě zavolali až v době, kdy už vlastně stavba byla rozjetá a uh, po konzultaci potom jsme se domluvili na posvátném rituálu. Mně si volají i lidé, kteří třeba jsou opakovaně vykrádáni, nebo nemají ploty, mají sady, vinohrady, uh -huh. tak se vlastně dělá takový očistný rituál. Kostlivci vylézají, děje se to různým způsobem. Mně se stalo u klientů, kteří si stěžovali na, na psa, který neustále vrčel na, na dveře, na, na dvorku a tak já díky těm mým procesům od dětství mám různé vhledy a věmy, tak občas lidi šokují s tím, co, co vím, co, co mi potvrzují, že tak je. Tak jsem viděla, že tam opravdu došlo k, k obješení, že se někdo obješil v té místnosti a opravdu klienti mi potvrdili, že to tak je, ať přijedou a... A řešili jsme vlastně odvod té duše, která tam zůstávala, se trvávala. Mm -hmm. A ona je nešťastná, nešťastní jsou lidé, všechno dokola je takové prostě neutěšené, nepříjemné. A ta duše potřebuje pomoc, stejně tak jako člověk potřebuje občas také něco pomoci, tak i ty duše, ale oni mají menší možnosti. Takže straší, straší a upozorňují, upozorňují na upozorň. sebe. Chtějí aby jsme jim pomohli. Takže tímto způsobem. No a tam se mi stalo, že, že se potom, jak se otevřel ten portál, kdy odvádím duši na druhou stranu, tak tam potom opravdu se nakupilo obrovské množství různých duší. Já jsem tam strávila dost času a klienti tam prostě čekali za dveřmi a ptali se mě, Takové napětí, na, bylo tam takové napětí ze jejich strany, co jsem tam tak dlouho dělala, já jsem jim řekla, že nebylo možné uzavřít ten portál, že to nebralo konce. A oni mě řekli, no my jsme právě, my jsme to tušili, protože tady sousedka se taky oběsila, je. a tady naše vesnice je vyhlášená tím, že tu utonulo obrovské množství dětí, když chodili do školy hmm. historicky. Takže ty dušičky se tam všechny. Dovedete si představit, když by se ty rituály dělaly častěji, víc, jak by, jak by se jim velmi ulevilo i lidem, protože k autonehodám dost často dochází právě kvůli, kvůli těm neodvedeným duším, které, kterým nic jiného nezbývá, než působit tady ty události. A to tež se děje i v tom obydlí. Děť, rodiče nemohou třeba počít dítě. Dějou se různé věci v těch situacích nehezké, nehezké různé násilí, napadání, agrese, zvláštní pocity, opakované nemoce a tak dále. A to vše můžou, mohou způsobovat Tady tyhle entity nebo neodvedené duše, prostě různé energie nebo něco, co má hmm. psychosomatickou zátěž, nemusí to být rovnou duše, ale ono je to úplně jedno. Tyhle rituály sakum prásk vezmou sebou úplně všechno, protože jsou velmi hluboké a velmi posvátné. Hmm. Je to taková očista, energetická očista hmm. prostoru, která sebou nese i propojení s zbytným, úcta, poklona. To, co, na co bychom zapomněli. Okolní země tohle dělají. E, třeba mám dceru v Rakousku, e, můj partner žil dlouho ve Švýcarsku, tam také se s tím setkával. My se to znovu učíme mm -hmm. zpátky, tady ty staroslovanské tradice, které jsou samozřejmostí. Takže začátkem je uklid. A můžeme si pomoct i nějakým vykuřovadlem, nebo aroma lampičkou, nebo nějakými bylinkami, nějakými vůněmi. Ano, jsou různé možnosti, různé prostředky. Já používám různá vyku, vykuřovadla, mm. pryskyřici a kombinují podle potřeby, také dračí krev, když je to hodně silné. Samozřejmě, šalvěj a, a spousty bylinek mám k dispozici, které si i sama třeba vypěstují, a tak dále ale tady u toho obřadu je potřeba nastavit takovou k tomu opravdu jakoby součástí toho obřadu aby byl kvalitní. Uh -huh. Tak je potřeba specifický přístup. To znamená obrovská hluboká pokora a respekt tady před i když nevidíme, co se děje, tak cítíme. A velmi dobře na to reagují malé děti, u mých uh -huh. klientů. A zvířata velmi výborně reagují a cítí ty nádherné energie a ty esence, které tam vlastně působí na, na ten prostor. Takže je důležité, nepomůže nám, když rozsvítíme svíčku, zapálíme vonou tyčinku nebo aroma lampičku. Ono pokud člověk je v bolestech, ve smutku, ve strachu, tak se mu to tam ještě víc zanese. Mm -hmm. Takže je potřeba se naučit správně utvářet. Protože kadidlo třeba v kostele se používá pro to, aby ta modlitba byla hned vyslyšena. Mm -hmm. To kadidlo vlastně propustné a je tam přímý, jakoby, přímá komunikace. A pokud my zapalíme svíčku, vonou tyčinku nebo kadidlo a nejsme dostatečně jakoby, poučeni, tak se může stát, že si roztrousíme ještě větší běsy, než jsme měli. A ještě se to šíří a zhoršuje, mm -hmm. tak je potřeba ruku v ruce pracovat sám na sobě a je to opravdu proces takový, mm, opravdu, řekla bych, vědomí a nenechat nic náhodě, zkrátka se koncentrovat mm -hmm. na to. A nedělat dlouhé pauzy, protože ze začátku je to něco jako, když se učíme jezdit autem. Brzda, spojka, plyn, pak najednou jedeme a ono to jede. Samo ani nevíme, jak to jede. A ještě máme prostor se podívat třeba z okna na hrady zámky. A takhle to je vlastně i s tím vším kolem dokola. Takže než, než, nám to sedne, tak, tak to chvilku trvá. <laughs> Paní Matyášova, co nabízíte za služby a kde vás lidé mohou najít a máte nějaké ještě novinky? Jak už jsem uvedla, jezdím ke klientům po celé České republice i na Slovensko. Teď dost využíváme i online, protože se dá spoustu věcí udělat online. Mm -hmm. Mám také online akademii, která má svoje termíny vždycky jednou za měsíc a výhodou je, že ty kurzy jsou otevřené pro každého koho zajímá ten konkrétní. Kurz, protože jsou to témata velmi odlišná, jak už jsem řekla, bydlení, zahrady nebo práce s myšlením a tělem a tak dále. No a nebo může to být i soukromá výuka. A na Pálavě, kde žijeme, tak budujeme krásný ateliér s výhledem do zahrady a do lesa. A i tu zahradu chceme využívat a už teď se vlastně využívá. Už minulý rok tam za mnou lidi jezdili na různé terapie a konzultace a také i tu soukromou výuku Feng Shui. To místo je opravdu velmi požehnané. Já se jmenuji vlastně krátce Iva a bydlím v Ivaní a věřím, že tam nejsem náhodou, že to o tom místě se mi už zdávalo dávno i o dom někde který tedy rekonstruujeme jak pro svoje bydlení, tak i dokonce plánujeme pobyty ve tmě a mm -hmm. penzionek pro naše klienty, kteří přijedou z dálky, aby tam mohli spočinout. I to okolí kolem je velmi velmi mimořádná, výjimečné k těm, k tomu prostě usebrání se, k těm procházkám. Někteří moji žáci chtějí studovat tam, v té přírodě, mm -hmm. takže to různě kombinujeme tak to je, to je pálava a jinak tedy opravdu jsem schopna přijet kamkoliv, kde je potřeba něco poradit, pomoct s bydlením. A webové stránky poradíte nám, sdělíte nám? www.královskéfengshui.cz A tam, Já, tam najdeme všechny informace. Tam, tam je úplně všechno, je to krásně teď nově vytvořeno. Mám skvělé kolegy, kteří mi pomáhají a podporují tady v té oblasti utváření webových stránek, takže jsou, sice jsou obsáhlé, ale velmi přehledné. <laughs> Utváříme takový svět uprostřed tohoto světa, kde opravdu můžou lidi spočinout anebo využít různé možnosti vlastně ke úpravám svého vlastního prostoru. Teď třeba pracujeme i s mými žáky, kteří jsou architekti, prošli moji akademii tak teď tvoříme projekt pro, pro naše klienty. Takže i stavební firmy a, a, a tak dále. Všechno, všechno jsme tak nějak jakoby rozptýlili pro, pro to pohodlí a příjemno, o tu vědomou práci, protože ne každý, ne každý architekt, ne každý řemeslník, každá stavební firma si váží klienta. Mám osobní zkušenosti tady s tím, tak proto utváříme tento svět uprostřed. Mm -hmm. Uprostřed světa královské feng shui. Já bych vám chtěla poděkovat za velmi moudré vyprávění a za vaše zkušenosti, o které jste se podělila tady s námi a s diváky. Je něco, čím byste se chtěla s diváky rozloučit? Já vám také děkuji za milé pozvání. Ráda jsem přijela a divákům bych chtěla poradit: osekávejte, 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 zbavujte se zbytečností zbytečných slov, zbytečných myšlenek. Velmi se vám uleví a pokud si s něčím nejste jistí, tak zkuste zaklepat a možná přijde odpověď. Já jsem klepala a přišla. No. A dokonce, když jsem nevěděla, co mám v životě dělat, protože mě vždycky bavila práce s bydlením, tak jsem tak dlouho tloukla na dveře pomyslně, až jsem se dozvěděla o Feng Shui a jsem za to velmi vděčná. Takže tlučte a bude vám otevřeno. Mějte se krásně.